Čau lidi, vítáme u mýho dalšího let's play Hunger Shark Evolution, jak se dostat k tajnému krabovi, takže play. Zabijete ho tím, že když mu svítí hlava zeleně, tak musíte rychle do ní narazit a když do ní narazíte 5krát, tak ho zabijete a dostanete hodně XP a peněz. Tak, jdeme na to. Takže v každém případě s každým žralokem doleva. Tak, plavete takhle, pořád dolů. Tak. A tady máte hodně krabů a je tu toxid. Takže ten odplavete, tam se mi to voda, a hned dolů. Tak. Takhle. Tak a tady už jsou šipky, takže už je to cegu. Tady už vlastně jenom jde o to se vyhejbat s tím překážkem a je to dobrý. Tak, tohle to bude pěkně. Tak, potom ty jeskyně už máte šipky, ale dostanete se tam. Jo, ty vole. Tak. Tady je ta bréna, když na ní najdete, tak se odemkne, ale když ji oplavete, tak tady jsou někdy takové velké ryby, tak tady, a ty vám prostě dávají hodně těch jako životů. Tak, teď tam jdu, a ten krab, když ho zabijete, tak je tam hned druhý, jako musíte vyplavat a zase tam je druhý, ale já už jsem zabil 2, teď mám 3, ale ten je děsně velký, vidíte, jak může být velký ještě. Bude prej ještě větší, jsem slyšel jako od někoho. Teď to svítí zeleně, tak teďka jsem do toho narazil a on zbělal takhle. Vždycky ho takhle unavíte a on mu to potom svítí dřív. Tak, 2krát už. On je tu ten docela těžký, protože musíte se starat o jídlo, že jo, to by byl průser, kdyby... Nejhorší je to, že ho vždycky jako nemůžu najít, on je dost velký sice, ale... Tak, jdem na to, pojď. Dneska se mi to nějak daří, když točím video. Potom jsem vám chtěl říct, že když plavete doleva, tak tady v tom rohu máte tu velkou rybu, jak jsem říkal, dá vám plný život, takže je to úplně nejlepší, co může být. Na druhé straně myslím, že je to taky. Tak, jde se na to. Doporučuji, když ho zasáhnete 3krát nebo takhle, tak diamant se vyplatí, protože nikdy se vám to nepovede a je to jako docela potom blbý, když máte 4krát. Tak bych si šetřil diamanty, když už třeba jako... Tak pojď. On mi vždycky zasáhne, právě že tu je riskantní, když před ním uhybete. Ok, já si vemu diamant. Štočím video. Tak, pojď. Tak. By to nemuselo trvat dlouho. Doufám, že uvidíte, jak se rozpadne, abyste mi to věřili. Tak. Už to svítilo jinak, takže za chvíli to bude dobrý. Ty tu nějaký taky dávají celkem hodně a je tu dost, takže... Sakra, zabil mi. Nezabil jídlo. Jsem mrtvý, to je jasný. Prosím, jídlo. Tu je nevýhoda, že právě, že musíte... Pojď, ty tu nějakou blbej, tak...
Jo, tady je ta ryba, právě že nejlepší jsou tu ty ryby, které dávají hodně. To se mi nesebral, kdy tu byla. O můj bože. Kdy tu byla, že jo? Jo, tamhle. Tak teď si jako nejde plejtvat a jde se zase na něj. Říkám, je to o štěstí, musíte ho unavit, aniž by vás fláknul, protože on vás zabije. Už mi to svítilo červeně, tyjo. Sakra, zabil mě a je to. No právě, tuto je nevýhoda. Už jsem ho skoro měl. No, to je asi všechno, co jsem vám chtěl ukázat v tom videu. Dávejte lajky, doufám, že se vám to líbilo. A můžete napsat něco do komentářů, příští díl bych to mohl zlepšit. Tak a čau.